Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a dnešní aktulky jsou fakt extrémně krátký. Máme v ní pouze dva odstavečky, z toho jeden odstavec má jenom jednu větu. Takže uh, nevím, jak z toho dlouhý video bude. Začneme tím, co News neoznámilo a tím je, předpokládám, asi optimalizace probíhala. Něco psali na Instagramu převážně, nebo odkud se to vzalo, teď si nejsem jistá, teď se nejsem jistá. Viděla jsem to na Instagramu, ale nevím, jestli to pochází z Instagramu, ten původní článek, protože já jsem viděla print screen z toho, a Star Stable pracovalo na tom, aby hra fungovala lépe, což já osobně strašně ocením, protože hra od zavedení postaviček fungovala nechutně. Uh, hra fungovala nechutně, můj počítač, uh, troufám si říct, že nemám zrovna nejlevnější počítač, nechci tu nějak flexit, ale Dostala jsem k narozeninám uh, počítač fakt jako s dost luxusní grafikou. Utáhnu na něm ty, nejnovější hry na maximální grafice bez jakýhokoliv problému. A pak jsem tady stála za Pár stable, který mi, ačkoliv mi nekolísil nějak extrémně nízko, ty FPS. Tak padalo mi to třeba na 50 jenom z těch 60 a ale jako sekalo se to jak prase. Jo. Já jsem běžela, teď jsem dělala třeba tři kroky plynulý, pak jsem udělala pět kroků, že se to sekalo a já jsem tu hru vypínala večer úplně na, neskutečně naštvená. Takže uh, jsem ráda, že s tím něco udělali a dělali s tím, předpokládám, něco už včera, protože do včerejška mi ta hra jela fakt jako bylo to teda den ode dne lepší, jo, bylo to den ode lepší, ale uh, do včerejška tam ty lagy byly a hlavně v noci, což mi vůbec nedává logiku, protože jsem v noci potkávala méně lidí na serveru než přes den a vždycky mi to sekalo hlavně v noci. Nevím, čím to je. Každopádně uh, včera jsem to zapla, hrála jsem to no po práci, nevím, v 18 hodin jsem to asi zapla, pak jsem to vypla, udělala jsem si jenom ty dailyčka, pak jsem to vypla a zapla jsem to pak ještě ve 23 hodin, že si něco potrénuju a tak a jelo to plynulo, takže si myslím, že už něco udělali včera, protože mi FPSK nepadaly už pod 60, takže za to jsem strašně ráda a doufám, že to bude takhle fungovat co nejdíl, protože to se fakt jako nedá. Když si vezmete, jak ta hra vypadá, není to žádná grafická bomba a pomalu ty ani NASA by to nevzpustila na těch po, počítačích. Je to šílený, fakt je to šílený. A co nám přinesly dnešní aktulky, co se týče Camp Westernu, tak máme tady nové mazlíčky. Je tu Atlas a já doufám, že to přečtu správně, protože uh, ten font na těch news je tak strašný a ten název je ještě horší, že jsem si fakt jako chvilku nebyla jistá, jestli to je F. -ko. Je tu Atlas a Kerfafl doufám, že to říkám správně, když tak mě opravte v komentářích, jestli jsem právě řekla nějakou hovadinu. A my se teda na tyhle ty dva mazlíčky půjdeme podívat. K tomu, abychom získali psa, tak musíme najít šátek, který najdete úplně snadno, je vlastně tady, když pojedeme sem, jako záchytný bod, tak tady hnedka za rožkem, tady si můžete všimnout, na keři je tento šáteček. Ten si vezmeme a teďkon vlastně potřebujete uh, dost těchto tokenů, dost těchto tokenů potřebujete. Já tyto keny aktuálně nemám, takže já si toho psa nevyzvednu. Já si ho vyzvednu později, protože jsem ještě natáčela na kupovačku, která vyjde, nevím, asi zítra, nebo v nevím, kdy, nevím. Ještě tu mám vlog z neděle, takže netuším. Ale k tomu, abyste našli psíka a mohli si s ním popovídat, tak musíte splnit podmínky. A to jsou, že ten psík, abyste si s ním mohli popovídat, tak jo, já už to tu mám. Já jsem to totiž testovala, nečekala jsem, že už to, že to ještě půjde, protože tu běhám jakou, jakou dobu. Každopádně ten pes takhle nad sebou normálně ty šipečky nemá. Vy, abyste vlastně ty šipečky na toho pejske dostali, abyste se s ním mohli popovídat, tak se musíte zbavit všech medvědů, co v té jeskyni budou ležet. Já jsem mi před chvilkou odlákávala, pak jsem tu ještě chvilku běhala po mapě. No a vlastně teď, když se na něj kliknete, tak vidíte, co potřebujete. Potřebujete jeden repelent, Potřebujete to, vlastně ten šáteček, 300 goldů a 80 tokenů. Já si psíka ještě brát nebudu, protože jsem utratila všechny ty tokeny na nakupovačku a tím pádem mám teď jenom na jedno zvířátko a samozřejmě primárně chci kočičku, protože kočička je pro mě lepší zvířátko než pes, takže já se hrnu pro micku a pro čoklika si zajdu, nevím, třeba zítra, zítra bych měla mít dalších 80 tokenů. Tak, k tomu, abychom získali čičinu, tak potřebujeme, a teď nevím, jestli se mi to úplně povede, protože já jsem... Uh, no, já jsem si odvedla koně a odvedla jsem si nějaký zvířata. Dobře, v první řadě potřebujeme pro čičinu obleček. Obleček najdeme tam vzadu. Vidíte ho, jo? Tady takhle na týzení. zadní, uh, v té zadní řadě. Takže si ho vezmeme. Tady si můžete všimnout Tiny Western West. No a k tomu, abyste si vlastně mohli popovídat s tou kočičkou, tak jak nám uh, radí nápověda, že má, že nás má někdo následovat, tak budete potřebovat zvířátko, který vás následuje. Já jsem si zvířátka na ranči tady už odnesla. Jakože ještě jedno mi chybí, ale asi úplně nemám chuť ho teď hledat, takže si zajdeme pro jednoho z koníků. Chybí mi poslední koník. <laughs> takže zajdeme si pro koníka rychle a půjdeme si popovídat s kočičkou, ukážeme si, kde se kočička nachází a ukážeme si, co potřebuje k tomu, aby jsme si ji mohli vlastně přivlastnit. A doufám, že máme čistý vzduch, doufám, že tu nemáme vlky. Já totiž to nemám repelant už a nechci se mi se pro něj vracet. Tady u toho stromečku je micka. A když s váma přijde ten koníček, tak se nad ní ukáže vlastně ten to ozubení, nebo prostě to, to kolečko, neozubení ty šipečky. A tady máte podmínky vlastně pro zisk kočičky. 300 těch nugetek, 80 tokenů, travička a obleček. Já si ji vezmu a hnedka si ji prohlídneme, protože na tu čičinu já se strašně těším. A, a, a tady si slezeme. Slezeme si. A je výborně, já ji mám dvakrát. Tak krása. Vidíte? Dvě za cenu jedné. Není nic lepšího. <laughs> výborně, výborně. Toto je super. Toto je super, paráda, bomba. Tak, uh, Micku si samozřejmě prohlídneme. Já, teda až hodí nějakou normální pózu. O oh mě bože, ta je úžasná. Ta je úžasná, ta se mi hrozně líbí to je super, to je super. Škoda, že se tím mazličkům nedává, nedá sundávat to oblečení, protože mě by se líbila i bez toho oblečku, který není až tak propracovaný. Ale je hezká, je hezká, mám z ní radost. Pojďme se podívat na druhou dnešní a zároveň poslední přidanou věc a tím je nový set. Nový set máme tady dle za tokeny. Minulý týden jsme si ukazovali tento setík, ten Fancy Ranger set, a dneska tu máme další Tyvarot. My neříkejte, že to mělo takový úspěch, že to musíme mít ještě v zelené barvě. Uh, Lisa si řekla, že prostě chce víc peněz a začala prodávat víc svýho merče, takže máme tady další Traktor Rocket Set, tentokrát v zelené barvě. Uh, přijde mi to takový jako zbytečný, zase tak krásný ten set není, je to takový přeplácený to tričko. A ještě se podíváme sem, a něco nepřehledeme, protože minulý týden, jo, uh, OK, máme tu, a teď si nejsem jistá, který, jo, takže tady ten, tady ten setík byl přidaný minulý týden, toho jsem si všimla, až když jsem video vydala, a dneska tu máme teda tento setík za šilingy, tak jo, tolik by bylo k získání mazlíčku, sedí jsme si ukázali. Nakupovačka vyjde, nevím, zítra pozítří, uvidíme, jak budu mít náladu, protože tu mám ještě pro vás vlog z nedělního výletu do Stuttgartské zoo, která je úplně nádherná. Takže nevím, na co budu mít dřív chuť stříhat. Každopádně příští týden se můžeme těšit na nějaký nový závod trvalý na Fort Pinta pláži. A Camp Western tady bude ještě příští týden. Příští týden, vlastně tady bude poslední týden, protože 2.8., doufám, že to říkám správně, teď se nejsem jistá, který den je středa, 2.8. bude kemp končit. Doufám, že vám tohle video pomohlo. Pro mě osobně to bylo docela náročný. Chvilku mi trvalo všechno to vstřebat, všechny ty informace. Star byl hodně věcí zjednodušuje, protože je hra pro malé děti, ale tohle si úplně nedovedu představit. Jak bych jako malý dítě to dělala s ty mazlíčky, asi by jsem to úplně nedala. Každopádně, pokud vám video pomohlo a líbilo se vám, tak budu ráda, když zanecháte like, nějaký pěkný komentář. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, užívejte si prázdiny, užívejte si den. Ahoj!